To počkej, musíme přehrát to intro, boys, musíme nechat přehrát to intro. Proč se to nesnímá? A už. Let's fucking go, Greymare Studios, Activision. Return to Castle. Pšt, ticho, chat. Dali ti 5 VQ nebo na tobě šetří a máš nějaký Lidl monitor. Hold off the coming of the storm. To je frajer, panečku. No jistě, že jo. Nácko. Hail to the king, baby. Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler. Já jedl fonku v šokoládě. A dost, a dost, a dost. Teď, když tu jsou náckové, tak ty pošleš tohle? Ne kokos, ne ožech, ne burák máslo, ne nugát, ani marsipán, ne charamel, ne grilliáž. Já udělal kuk und vidím das zlatý kupon. A jak si to oslavil? Další šokoládou. Jsem člověk, co staví high performance stroje a neplatí ho Asus, nic jiného než ROG bych v současné generaci nedoporučil. No jistě, jistě, speak it, brother. Neklo, nikdy si neslyšel třeba u Bikiti, Vojta měl pustit chlup a udělat pořádnou infrastrukturu Wirecam. Hauker, dík za 400, ale já jsem to viděl, tu infrastrukturu, co je tady pokrytí a je to fakt hodně cool. Špekou nedík za 5, gifted subů, díky moc, šéfe, špekou nedík za 29. Let's go, moji hoši. Jinak český ramek tam nemám a titulky, vzhledem k tomu, že tohle je modifikace, tak ty titulky tady by měly být, jsou tam jako beta, takže nevím, jestli budou fungovat. Tady je předrenderovaný cutscene, nejsou nikdy, ale v těch klasických briefingách by snad něco mohlo být. Nevím, těžko říct. Každopádně ultra grafika. Vyměň zvuk donatu, je to strašná sračka. Never subbed, never donated, triggered donos, no jo, no, klasika. Vojto, sousedova Wi-Fi, adblock puštěný, ale ještě k tomu bych jako chtěl trošičku ten zážitek jako více toho. Neboj, na Cyberpunk to vypnu, ale tohle to je Return to Castle, pohodička. Hraje málo na hlas? To uvidíme, musím jen vypustit novou. Já, ono tam bylo docela dost na hlas střílení, když jsem to testoval před streamem. Takže uvidíme, jestli to bude stačit. Titulky jsou v betě a uvidíme, no. Tak. Nová hra. Obtížnosti. Můžu si zahrát Daddy? Don't hurt me. Baby, don't hurt me. No more. Bring them on. Jsem Death Incarnate. Realistická. Nepřežiješ. Pro hardcore hráče. Budeš, dostaneš challenge. Ten Wisp od GREENEYE86 a nech Sadarí v novém studiu.
Don't hurt me. Tohle je pro casual hráče, na to mrdám. Return to Castle Wolfenstein Experience. Já dám Bring Him On a uvidíme, jestli to bude moc jednoduchý. Pardon. Real Return to Castle. Ano, jo, jistě, samozřejmě. Briefing ve Spojených státech amerických. Blaskoviči, potřebujeme tě jako našeho nejlepšího agenta, aby si infiltroval hrad Wolfenstein. Ty bůh, zase ty elastický kurvy s uzinou, teď si to pamatuju. Teda se Stenem. Come in. Well, Jack, have we heard anything? Hail to the king. Yes, sir. We've just received a coded transmission from Kessler, our contact in the Chrysaus Circle. And? Both agents have been captured and are being held in Castle Wolfenstein. Damn. Call a meeting, Jack. Yes, sir. Vypadá docela sweet graficky na 2001 hru, tyvo. All right, gentlemen. Now let's go through it again Hail by the numbers. Baby. What did we miss? Well, here's what we know. This is Castle Wolfenstein, located in the Harz Mountains of northern Germany, property of Heinrich Himmler. Now, we've known of the existence of Castle Wolfenstein for some time, but we've only recently heard reports from our Chrysaus Circle contacts in the German resistance regarding bizarre occult rituals taking place there. Now, these characters are part of Himmler's newly formed SS Paranormal Division. A small but elite group comprised of members possessing above average IQs and backgrounds with the occult and or paranormal. The one in charge is this woman. Helga von Bülow. Our Helga, ty vole, taká krasotinka. The castle has informed us that she and other members of the division have been recently deployed to the area. The kraut with the monocle is one Wilhelm Strasse, also known as Death's Head, a brilliant and ruthless scientist who heads up Himmler's Special Projects Division. Special Projects? Marvelously vague. Well, we know it encompasses all manner of advanced weapons research, including rocketry. It's also rumored to involve ultra-secret research into chemical and biological warfare. Charming. But at the moment, we don't know how it ties. Helga udělala kuk? Okay, a chat, žádný německý joke tady. Seriózní video. So, advanced weapons, rocketry, chemical and biological research. Now, the occult. It still doesn't add up. Well, that's why we sent our boys in there. Poslali jsme svoje hochy. Kdo je ten pěkný cápek nahoře? Well, we could send a backup team in behind them. Or we sit tight and hope that they can find a way out. It's your call, sir. Well, looks like we play the waiting game. Ten PC dostává strašně zabrat. To je promítečka v té cutscéně, ty retarde. Orders are as follow. Infiltrujte Castle Wolfenstein und investigate. Musíme zjistit, proč Němci dávají stále více a více sil do SS paranormální divize. Získat jakýkoliv dokumenty. Je mi to jasný, hodně štěstí, let's go. Objektiv, utíct z dungeonu. Your orders, Herr Doctor. Go and get the other one. He's got his animals finished. Jawohl. Jawohl. Vypadá jak německý Einstein. Teda, počkat. Now, let's try it again, shall we? Who do you work for?
nácek udělal Cook. Und leží na zemi roztřískaný. Píchy, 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 píchy. Je to dostatečně nahlas, chat? Oh shit, už mám Luger. Mimochodem, nová grafika v kompu, kdy bude King Kong stream, pausechám. No jo, jako do konce roku bychom to mohli stihnout, že? Hail to the king, baby. Den, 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 den. Je to dobrý? Toto mělo těch 50 giga? Ne, to mělo Doom Eternal, tohle to má asi 800 mega, tohle to je 2001 videohra. Na Quake 3 engineu. Počkej, já když budu mlátit. Lolololololo. Lolololololo. Jo, jak se to... OK, let's go. Quick save na F5, quick load na F9. Použij kick. Na Gčku je kop, no, ten tady je na kopání nácu. Proč se mu to tak seká, slabé PC? Doslova to běží na 60 fps celou dobu. Já mám takový pocit, že spíš jako by je na vině tvůj slabý internet, ale vzhledem k tomu, že si použil 5 emoji hnedka po sobě bez jakéhokoliv kontextu, tak budu usuzovat, že si prostě simply and plainly retarded. Zkus bunny hop, tady by měl být strafe a bunny hop, jestli to je Quake 3, no. Co ještě vyšlo v roce 2001? V roce 2001 nejenom, že vyšel tenhle master. Koro, dík za 23 měsíců, Cartman, dík za 69, děkuji. No, uvidíme, uvidíme, kdy bude King Kong. Davy, dík za 9 a Luigi, dík za 70 korun. Darren, dík za 13, Zero Sector, dík za 2. Let's go! No jo, staré, dobré časy, kdy jste ještě mohli mít ve videohře svastiku. Já. Počkat, tady někde bude první Němec, musíme ho... Yes. Už ho tady mučí, mýho kolega. Ty vole, až se z něj kouří. Sorry, doktore, sorry. Tak, to máme. Rozkazy. To si můžeme roztřískat. Ryb, parťáku, nedá se nic dělat, ten už je dead, toho neodtáhneme. Ale já se odsud dostanu. 100 životů, regenerace tady není, musíme hledat health packy. To bude prdel, ty vole, jestli to budeš správně. Já jedl fonku v šokoláte und sítil něco, co ne šokoláte. Není to šokoláte. Ne kokos. Víte, kdo měl moc šokoláte? Tenhle cápek na tom stole. Šokoláte overdose. Negrilliáš. Já udělal kuk und... Vidím das zlatý kupon. Auguste, a jak si to oslavil? Další šokolátou. Boys. Perfektní výběr pro mého dětství, ať se daří v novém bytě. Boys, dneska u mě byla máma. Jo. S babičkou se podívat, jaký mám nový mansion. Jo. A říkala mi, ukaž mi Vojto něco na té nový televizi, ať se podívám, jak je dobrá. Jo. Moc jsem hřešila a také a první film, stará, který jí tam zaujal, když jsem scrolloval nabídkou filmu, bylo... Paníčku. Willy bylo prostě karlík a továrna na čokoládu s Johnny Deppem. Tak jsem to tam dropnul s českým dubbingem. A jenom jsem čekal, jestli máma zůstane dostatečně dlouho na to, abych slyšel na svojí dvoumetrový televizi se soundbarem od Sony, že někdo udělal kůk. A moje máma. Normálně se smála, jak kdyby zrovna vyhrála mýmě radné. Šmajdíku, dík za 18 měsíců, Lori, dík za 69. Moc jsem řešila a byla jsem potrestaná. Zmenu si, podívej se na Loli Ri se třema E, za co dostala ban, a jestli to bylo u Spidermana. Kde jsou ty Němci? Co je kurva tady? Zamčeno. Pokracovaný rtů, co zastalo mezi Wolfenstein 2009 a rtů. Každopádně Star Joker, díky moc za 500 korun českých, děkuju šéfe. Ano, tohle z toho je opravdová srdcovka, to máš naprostou pravdu. Co pak sráči posloucháš, jo, jamuješ? Tak, tomu rozjebu. Nemůžu to napsat do chatu, bude to N-bomba, no jistě. O, už máme MP40, do piči. Ty vole, to má dobrý zvuk, ale... Kámo, takhle nezněli v té původní hře, to je podle mě fakt předělaný. To je pěkně sweet, kurva, to je luxusní.
lity zvuky, no jako je to jinačí určitě. Co tady máme? Čtení? To rozbijeme taky. Ty jsou vlastně secrety v TST, že já si nepamatuju, kde jsou, vím, kde je jeden a to je všechno. Zásobník, děkuji. Na trojce, MP40. Tady máme Luger na dvojce. Nejdem. Co když bude Judy v Cyberpunku lesbička? Tak si nechám udělat vagínu, je to rok 2077, lidi to dělají už teď a co jako. Dáš si SS sandwich? Dám. Tady to není. Ty vole, tady to vypadá jak dobře. Co ti jebe, to vypadá doslova jak Skyrim, až na to, že tohle vyšlo 10 let před Skyrimem. A kurva, sniper. Dobrý, mám ho. Dalo by se říct, že tento muž to docela jumpoval. Karíček, no jo. Bam, opakovačka, ty sračko. 70 HP, jdeme dolů nejdřív. Je tady baterka? Myslím, že tady ne, co? Jo, to je to nádvoří. Headshot. Tady se nedá přibližovat v Return to Castle, že jo? Jako není tady aim down sidler, že by to přidali v tomhle modu. Máš to na max, jsou tam i advanced settings. Mělo se sniperkou dá, jenomže to má scope, jo jasný. Musíš sebrat optiku, jo. S některýma puškama to tam jde. Tak, plus 15 životů, ty vole pitlíky jenom 15 životů. No, Return to Castle, no. Dneska, kámo, kdyby tahle hra vyšla dnes, první review bude. Je velká škoda, že takto skvělá videohra na PS5 neobsahuje easy mod pro novináře. I can't take this shit no more. Konečně hra se správnou barvou pletí nácku, tady jsou všichni bílí v této hře, tady není jedinej černoch. Secret mezi postelema je. No vlastně ještě sprint tady, já si říkám. Máš tu staminu vlastně. No, ještě je tady, když se podíváš do systému, tak tady jsou advanced graphic a tady máš render a na OpenGL-ku to je vanilla. A když to dáš na rend 2, tak to je nová renderovací možnost, kterou tam dal ten mod, ale prej dost žere FPS-ka. Prosím tě, můžeš zakričať za mna? Nejde mi prej stil intro na Red Dead Online, nervy mám a nemůžem kričať. Ale jako já bych to zkusil. Já bych to zkusil, protože je dost možný, že to prostě bude jako vypadat líp graficky. A jako kurva fix, ty vole, mám 380, jestli 380 nerozjede mod. No, nevidím rozdíl, ale tak jako asi to tam třeba bude. Hail to the king, baby. FPS, point down. Kde je ten secret? Má to menší jas? Taky mi přijde, že to nějak se to mavlnulo. Je to na podlaze. Treasure item. Nasvícení a render, to má asi jinačí. A je to trošku tmavší, no. To možná, když tak dáme to. Když tak to ještě dám, trošku tmavší. S tou novou grafickou kartou Orat. Orál, ale málo. Ty ve, to je tmavý jak svině, já nic nevidím na těch schodech. Ta prděl pozná středověk. Když už chceš něco na Němce, posluš si klasikou. Já nevím, jestli ta hra, já si myslím, že bude crashovat jako původní Rhythm to Castle, to znamená, že já... Víte, co to znamená, boys, já nemůžu alt-tabovat. Sorry, rád bych se podíval na vaše lity humory. Náckové skurvený. Mně přijde, že to nejde zase úplně blákle. Jde to v pohodě, ale... Není to ono, já to nechám asi na tom původním. Na tom původním engineu té hry. Nechám to na vanile, i tak to vypadá dost dobře. Vanila. Krajle se při skládání kompu díval, co dělá jeho přítelkyně. Ona zrovna streamovala, pila tam víno a začala dabovat do češtiny nekoparu. Nějaký uvu, oh, taťko. Krajle, synom. A dost, Vojto, já už opravdu musím jít domů.
Ty z týhře jsou stealth mise, Vojto. Vůbec mi to nepřipomínej. Jako, hele, jsou tady stealth mise. Dvě. A je to nejhorší část celé té hry, protože ty nesmí odhalit jeden jediný nácek. A s tou jejich umělou inteligencí je lepší si prostě doslova, ty vole, strčit kudlu německého oficíra do prdele, než se snažit. I na kafe? Čumte, jak to snipru, no? Je tam. Poslední náboj. Ještě jsem dostal aj binoculars. To bouchlo. Je tady Bratr 2? Není, protože to je v době, kdy ještě nevymýšleli takový mrtky ve Wolfenstein sérii. Kurva. Kurva, písek. Co je tady dole? Máte tady průchod? Feldkommandantur 603. Nic. Vifty, dík ze 7 a paní domácí dík ze 200 korun. Ostříhaný si kocour, už bych tě pozvala i na kafe. Ale já tebe ne. Sorry. Ale děkuju za 200, děkuju. Zdá se mi to nebo je Vojtěch ze dne na den krásnější. Já. Jsem. Hail to the king, baby. Víš to, tak jako, hele, měl jsem dva dny bez vás. To se automaticky každý vrátí do svého přírodního, krásného stavu. It's that American, shoot! Mašiny nechtějí umírat. No, už dobrý. Tady něco bude. Počkat, já vím, co tady je, chat. Tady je první místnost, kde můžete najít. No jo. Oh shit! Dobrý, mám ho. Čau Adolfe. Nemáš secret? Nemáš. Tak nic. Lékárna, ta dává taky jenom 15? Shit. Není náhodou secret za krbem? Já myslím, že v jedné misi, možná hnedka v té první, tam je jeden krb, co jde otáčet nebo něco takovýho. Nemá to nějaký divný zvuky? Nemá to, má to jinačí zvuky než ten původní Wolf. Ty zvuky jsou přepracovaný určitě, nejenom ta grafika. Ty zvuky jsou taky předělaný, definitivně. Rozjebal to brnění. Co máš za kšiltovku? Cyberpunk. Když říš, že to necháváš na vanil, do piče! To je jako jaká zrada. Nenechám to na kokonat, no. Hele, nemůžou tady renderovat všechny kočkolky naraz, ok? Du. Odevírej. Děkuju, Lakíši, za 69. Stáne dík, tak... Ty si můžeš dát damage tím brněním. Doslova tohle má normálně lepší fyziku než moderní hry. Čau Vojto, jsem rád, že hraješ RTCV a musím říct, že to nové studio ti sekne, si fišák chlapáku Gešigem. Děkuju Patriku, děkuju za 69. A si někdy srazíme, hele, když teďko to máme takhle blízko k sobě. Zeď, jak jsi se skočil, tak je secret. Mrdám to. Natoč kameru trochu doleva, není to symetrické. Krajle si... Chat, podle mě to je moc jednoduchý, podle mě je potřeba větší obtížnost, co si o tom myslíte. Už nejde změnit obtížnost. Proč je tady Corona Distance? Frank, what is this? Hail to the king, to co je za remest? Já, ona tady není obtížnost, jo. Hail to the king, baby. Já to dal do hlavního menu, do píči. Já jsem si to neuložil. Ne, tady je quick save z roku 2020, dobrý. Jak to, že to nejde, změnit obtížnost? Jsem to říkal. Změna obtížnosti v roce 2001, Omega Lul. Když chceš jinou obtížnost, musíš od začátku, fakt. Tak jsem to hrál. Čet, když jsem hrál původně Return to Castle. Tak jsem hrál celou hru. Nešlo to ani bez modu. Takže fakt musíš jako začít hru na jednu obtížnost a dohrát to, jo. OK, boys! Je to první hra v novém studiu. Fuck it.
jdeme na I am Death Incarnate. A co jako? A co? No na realismus nejdu, to je píčovina. Trošičku si to prodloužíme. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsem tohle dohrál už tak 3x, 4x, tak tohle bude absolutně easy. Wow, Resident Sleeper. Moc? Ukryjte ten svinčík. Doslova čtvrtý nejlehčí. Doslova se čtvrtý nejoblíbenější dítě tvých rodičů. Drž hubu. Dohrál jsem Return to Castle jenom s Lugrem na třetí obtížnost. Vole, jaký God Gamer se zase ozval. Dohrál jsem to na realismus, neboť pusy. Patriku, přestaň mi říkat, co všechno si dohrál na vyšší obtížnosti nebo rychlejš, než já. Potom mám deprese, ok? Tohle bude bohatě stačit. To stíhám, tam jsem za chvilku. Už mám 50 HP, by the way. Tak. Sorry, Rip, partnere. Ten nůž je tak rychle, já to miluju. Kdo stane netka spíchá, no. No, ale ber to. Proč to nemůže vzít? Chat? Vy máte jako 50 životů max? Wait a minute. To si děláte prdel, ne? Už máš full HP? Okay, boys, do čeho jste mi to zase do píči ukecali? To je tak malé, vždyť mě to udusí. Představ si, že Blasko tady s tou rukou dělá něco jiného. No, to by bylo docela... To by byly hodně rychlý pozice. Teda, masturbace. Je tu někdo? Mám tě. Skvělý, no. To je alarm hnedka, to nevadí. Jdem dolů, tady na ubikace. Pohodička, moji hoši. Do prdele! Ten sniper mi nasral solidní. Tak. No, na druhou stranu, když máte míň životů, jako full HP, tím míň brašen musíte najít. Tím míň brašen musíte najít k tomu, abyste měli zpátky full HP, takže to je vlastně jednodušší. Chat, sorry, ale jako pouze lidi, co mají IQ minimálně 120, pochopí. To, že to takhle prostě dává matematický smysl. U mě bude furt sniperovat ten kreten s tou karkou nahoře. Já tam na něj vlítnu. Já se bojím. Tady seš. Děkuju, tu si vezmu. Nějaký HPčka. Překvapení. Jsou vůbec k něčemu ty gold bary? Nejsou, že ne? To je jenom collectible. To nemá vůbec žádný vliv jiný na tu hru. To je Mauser, ne kar? Kurva fix, no jo no. Do píče, on tam není? A ta nová myš není vůbec špatná. Já jsem po 14 letech přešel k od Razeru, jakože vyzkouším tu top myš, kterou teďko dělá ROG, tadyhle tu jejich Chakram, která má je jako vyměnitelný závaží a všechny tadyhle ty věci uvnitř. A jako zatím docela dobrý to. Zatím docela nice. Sice ji mám na Razer podložce, protože ona k ní byla i ROG podložka. Jo. Ale byla strašně drsná. Strašně drsná. A vůbec mi potom nejezdila ta myš dobře. Bylo to jak šmirgl papír. Já říkám, to si tu myš obrousím do píči. Takže jsem si nechal svoji podložku. Ale že zkusím tady tu myš, zatím docela pohoda. Kdo maže, ten jede? No právě. Ty kundo, kde je? On je tady! Prostřílejte podlahy, jak v hanebných pankartech. Cože? Idioti.
Jo jo, to je pohodička. Normálně rozbitelné podlahy. Píše se to kar, ne Mauser? Chat. Vaše neustálé dohadování mě nudí. Neměl jsi jít obráceně? Do psí kundy. Neměl jsem obráceně podložku, nejsem zase takový idiot. Sejvoval jsem si to? Třu HPčka. Mauser je firma, kar je typ. No já si to taky myslím, že má, že je kar 98 je konkrétní model a Mauser je ta firma. Tak nevím, co tady děláte vy opice. Projdi Far Cry 1, to jsme dlouho neprocházeli. Far Cry 1 je brutální. Ideálně se slovenským dubbingem, že jo? V originále to byla Mauserovka, jako v překladu téhle hry, nebo? Ty vole, tam má docela spread. Hlavně na PC je ta hra bug free. Ty si nedáváš tohle, jak se těš na katakom... Jdi do prdele. Ty nemůžeš hnedka loadnout tu hru po tom, co umřeš. Kár je vynálezce zbraně. Když to byl pěkný kár, jo. Aha, tohle bude na dlouho Omega Lul. Jako doslova tohle stojí začátek. No to chce přijít na ty paterny, že jo. Špatný loadout. To se není Warzone, ty opičáku. Jo, vy můžete jíst jídlo. Sníte tady nějaký kratwurst? Bratwurst si dám. Zajímalo by mě, jestli je tady nějaká čokoláda například, kterou bych mohl skonzumovat, abych si obnovil životy. Adolfe, ty už máš určitě zlato. No jo. Typický Adolf. Bratr 2 wurst? Prosím, ne. Please don't do it. Zase mám si asi nějaký nudle. Já nemám žádný jídlo. Studené. Počkat, teď mám víc jak 50. Jo, aha, ono ti to pak postupně jede dolů, už to vidím. Kdo do prdele právě napsal, že kar je vynálezce zbraně? Nějaký úplný retard asi. Tapisérie. Tadam! Let's go, první mise hotová za 6 minut. Adolf udělal kuk und fití das nenacistické Polsko. 3 ze 7 Omega Lul. Jo, shut the fuck up, nebo budu streamovat 3 ze 7, moji hoši. Tak, můj objektiv. Jo, musíme je pryč. Tududum. Pum. Game saved. Pum. Paradum. Where is everyone? Half the guard is gone. Gefahr munition. Tam se potřebuji dostat. Pšt, ticho, chat. Ha? Oh. Ha? To je ten munition? Ne, není, to je něco jinýho. Co se tady kurva odevírá? Nad krbem? No to ale, jak se tam vyskakuje. Šupko. Jsi židlí? Má jde použít? Ty můžeš zjít? To si vůbec nepamatuju. Jak ji tam mám dát? Aha. Do prdele. To je tak reál, to je normálně tak pokroková hra, že vy můžete prostě si vzít židli. Musíš dát na stůl. Candyland právě ukázala přítele, jdu si to hodit, nemám důvod žít, měl jsem tě rád. Candyland je stejně hnusná, nevím co brečíš.
Nice! Hruza, ty vole, tyhle z ty hoši, co tady, ty vole, jsou úplně... Oho, můžu kůmovat z nějaký totky? Nevím, no, bráško. Proč žiju jík za 69? Lofasy jík za 36, děkuju. To mi připomíná, jak Forsenova přítelkyně. Forsenova přítelkyně povídala, jak si udělala z Forsena židli. Takzvaný Chersen. Do prdele, proč na kontrolu je střelba, a ne skrčení. Proč mají takový damage? Proč ta hra tak hard? Mám 10 HP. Rychle, rychle, tady mám to jídlo ještě. Hehe, mám zpátky 25 HP, idioti. Mami! Slyšíte tu hru dobře mimochodem, chat? Nebo jim mám rád trošku jíst nahlas, řekněte si. Povězte mi, jak to máte rádi, vy štětky. Oh, nice. Erste Hilfe. Hilfe! Hilfe! Hilfe, man down! Oh. Co je? Boom. Bam. Proč nemáš nabité power stoppingy? Addis otazník. Já ti dám takový Addis otazník, ty pičo, jen počkej, ty vole, až Addisovi ukážu svůj skill ve Warzonech na 200 FPS, ty vole. Já ještě netestoval Warzony! Chat, musíme vyzkoušet Warzony na novým PC. Já vám říkám, smooth 200 FPS, moji hoši. Doslova budu královat. Kde je? Ty čupko, kde jsi? Tamhle je. Ne, jo? Jo. Warzone jsou teď zabugovaný. Teď? Jakože předtím nebyli, nebo? Ty, ta stamina je ale brutální teda. Že musíš čekat takovou dlouhou dobu. Dropne ti Warzone pod na 199 FPS, 8x restartuješ stream a 6x přeinstaluješ PC? To bych neudělal. Zase nejsem tak retardovaný. On je právě umrdal, on je právě rozmrdal. Lugrem. To mě poje. Vypni ten alarm, je docela dank, no. Mám tě, ty kundo. Co to máš za pika koberec, podlahu, skrývají ti tam ruky a vypadáš potom jako bezruké hovno. Jakože mám stejně bílý ruce jako koberec. No tak já se nechám opálit, no, ty vole. Dobře, vole. Takže počkej, yo, what the fuck? Chceš mi říct, že máš problém s mojí barvou pleti? Právě jsem se vrátil z hospody s těmi divama chvíli a jediné, co mě těší, že ty streamuješ. Pravda, hospůdky už jsou otevřené, že, chat? Místo, že musíš měl koupit solárko? Proč ne, obojí, lol. Narovnají nějaký jídlo. Ale Němec si tady dává klobásku s chlebíčkem. No jistě. Je tady achievement za to, že zničí všechny vlajky? Nevím, kdy bude infrared sauna, ve který si budeš dát losí stejky? Nevím, hraje moc nahlas? Myslím, že když mluvím, tak jsem úplně v pohodě slyšet, protože ta hra se trochu stlumí. Takže já si myslím, že jsem úplně v pohodě slyšet. Ale, hele, napsal si to a dal si za to 4 vykřičníky, takže... Ti asi možná budu věřit. Vojto, jak jsi to spustil? Teď jsem si tohle taky nainstaloval, ale nechce se mi to spustit, protože soubor chybí.
Nainstaluj tu Steam verzi. Kup si na Steamu tuhle verzi, nainstaluj to. Nainstaluj ji a potom si stáhni ze Steamu modifikaci, která se jmenuje Real Return to Castle Wolfenstein. A spust to přes ní a bum, máš tadyhle tu superior verzi, všechny grafické nastavení a další šťavnaté záležitosti. Co máš v tom PC? Hele, bude to, bude skládací video, takže tam se pak můžeš podívat. Ale ve zkratce, nejsilnější i9 na trhu, 380, která bude v lednu vyměněná za 390 a 8 tera SSDček a další srandičky. Ramky ještě dorazej lepší a nevím, který to přesně budou, to bych kecal. RTX? No tak samozřejmě ty 380 jako bez RTX už jako... Nakolik vyšlo to PC, nevím. Protože jsem ho neplatil. Proč Intel do stream PC? Protože mi na Intelu už vždycky stream běžel na rozdíl od AMDčka, kde ten Threadripper měl tak rozmrdaný frekvence na tolik jader, že OBS to se na to moc nechytalo. Ale to byla ta první generace, která prostě byla problémová na hry. Ty nový generace AMDčka by třeba už byly dost dobrý. Ale nevím, radši jsem šel do jistoty. Zdar, 2 roky 2 tyje subsy udělá malej vtípek a dostanu za to permaben, ale no tak, jde. Chat, kdo dal ban uživateli Maryland a za co? Americano do Ink, Americano is rozpíchat Aur Adolf plagáty, N-A-N-I. Po. AMD má nejlepší gaming momentálně a ty jdeš do Intelu? I don't think so, honey. Ty? Co? Jak já bych... Přichází zima, Intel bude potřeba. Ty úplně si pamatuju, jak 2 roky zpátky se mohli všichni posrat, aby se přetrhli s tím, že mám AMD, že si potřebuju vytopit na zimu. To bylo... Má Threadripper! Radiátor! Teploty! Force 7, napsal jsem to na subreddit hardwareu! Sleduju Linus Tech Lips, jsem tak trošičku... Teda Tech Tips, ne Lips. I když třeba má dobrý Lips, já nevím. Jsem tak trošičku expert na hardware! Ba. V té době nejspíše neměl sub, proto si mu dal ban. Co? To nemá 100. Je to divný to pozadí, asi nejde od všech streamů, až tam moc místo a přijal mi to trochu panický feeling. Stresuje tě to, že mám za sebou místa? Byl bys radši, kdybych byl doslova. Byl by si radši, kdybych byl doslova v přístěnku na košťata jako Harry Potter? Měl by si potom lepší feeling? Stresuje tě tohle sto? Stresuje tě tohle? Ok, dobře. Unbanněte Marilena. Moc? Zmenu si Dimu Unban. Hele, jako jestli je Intel pozadu, nebo takhle, respektive, jestli já budu mít problém s procesorem, se streamováním, se vymění. Hansi, dík za 69, what is Americano doing? Americano is rozpíchat. Actually, je to trochu nepohodlný, čekám, když se otevřou dveře a dovnitř vejde Jason. Jason! Uprostřed je tlačítko na secret. Kde? Vinice! Ty vole, Adolfovo výběrové. Ty vole, Vojto, to 1938. Na klíčování screenu je hodně pok, jak to děláš? Je to docela pok, no. To dělal to, to nastalo Cryless. Hele, jako je docela dost možný, teďko se AMDčko jako pořádně schopilo, já to nepopírám.
je dost možný, že kdybych tady měl jako Threadripper v podobné cenové kategorii, nebo třeba i o 1000 levnější, takže na tom jako bude furt parádně. To jako já neříkám, že ne, já jenom říkám, že celý svůj život jsem byl na Intelu a problém jsem neměl, a když jsem jednou přešel na AMDčko, tak jsme to prostě řešili docela dlouhou dobu a nemohli jsme identifikovat, kde jako jsou ty trable s tím streamem. Tak jsem šel teďko do jistoty a v případě, že to prostě jako by to nestíhalo, nebo by to byly nějaký trable, tak není problém to vyměnit, že jo, to jako... Si myslím, že co se týče jako kvality streamu pro vás, pro sledující, se já o to postarám, aby tam bylo to, na čem to bude vypadat adekvátně, ať to bude... Imagine používat Intel v roce 2020? Imagine platit si jakýkoliv procesor, LOL! Ježišmarja, platit za hardware, nevím, nechtěl bych, no. Já jsem s MI7 Trihard. Imagine mít počítač. Představ si mít PS5. No, to si moc Čechů nemůže představit, no. Nebo možná u většiny Čechů to je, že si to můžou jedině představit. Tak konečně, pane, jste online, předevčírem jsem si u vás koupil po dlouhé době sub a vy jste měl 2 dny day off, tak to mě dostalo, no nic, jak se tak, vám líbí. Ale ty si koupil sub, když mám v titlu, za den se stěhuju. Díky za unban, tak dokonce 32 měsíců ty je 2D. Děkuju, Marilene, děkuju, vítej zpátky. Dark Angels, dík za 69 korun, děkuji. Jáču si dík za 666 korun, děkuju za pekelnou, děkuju. Anonymé, dík za 69. Mám dobrý klíčování green screenu. No. Nikdy si nekoupím sub. Never sub, never donated. Ty vole, ta opakovačka je boží. Hledáme. Hledáme perspektivní, ambiciozní mladíky. Pozři si tohle, tohle je co je naozaj mezi Rtů a Wolfenstein 2009. Pane Slovakia Killer, děkuju za 10 Eček. To sedíš zatím na židli? Já stojím momentálně, já jsem si nepřivezl židli a ještě mi ji nedovezli. A jako stojím u streamování. Koukám, že samý expert zase, takže, ano, nejnovější Ryzeny jsou sice nejlepší procesory, co se gamingu týče, ale co si asi někteří neuvědomují, že tady ten bušt plešatý streamuje, tam už má Intel o malinko navrch, smiley face. Vyslout chat války, hnedka první stream. Tady malý poplatek za sledování streamu, pane. Tady tu se jde, že jo? Tady to bylo jediný, co nebylo otevřený. Se jde na tu lanovku teďko. Aha, ještě ne. Pojď. Hoho, jo. Jo, jo, jo. Jak to co tam hodil za skok? Já to projebal. To si děláš prdel, ne? To jaký náklad jsem dostal? Počkej, jsem tady ještě. Kdy už Resto dostane unban, chybí mi kvalitní gameplay a kind komunita. Resta kvalitní gameplay a Resta kind komunita. Ty vole, díváme se na toho samýho cápka, mně přijde, že ho oba dva sledujeme úplně z rozlišných důvodů, ty vole. Ale už by ho kurva mohli unbannout, no. To mi připomíná, že 4. prosince vyšel konečně nový film Davida Finchera na Netflix, ten Mank. A já jsem se na to ještě nestihl podívat, dneska po streamu si udělám popcorn a mrknu se na Manka. Proč se směješ jako Cripple? Cripple je s Ypsilonem, mimochodem. To je taký zvláštní slovo. Fakt? Je no. Rest, že nemá kind komunitu, tí mrtko česká. To čo si povedal ty kokotko, ti prijebem. Do piče.
hodnej kluk. Jako Rez definitivně má kind komunitu, protože je přece jenom jako ty vole komunita, která ti zaplatí 3 bordely a 4 další bytovky, které pronajímáš, tak jako kurva fix. To je určitě roztomilá komunita. A kasino, jsem zapomněl. Kaserne, to zní jako kasárny. Rez dělá cukrový, nemá čas na streamy. Co dělá asi Forsen? Zasílám koncesionářský poplatek. Já nemám žádný koncesionářský poplatky, já nejsem televize, na to ser. Když by mělo být otevřený tohle, ten most, tam končí level, že jo? Forsen dělá furt to samý. Čiže myslíte si, že třeba Forsen si ani neuvědomil, že má ban? A doslova prostě sedí a hraje. A dál ignoruje chat, prostě normálně si myslí, že je live a vůbec jako nezjistil, že má unban. Teda, že má ban. Ale XQC ho furt nepřekonal, ne? V tom speedrunu v Minecraftu, takže asi jako může mít klidně dovoleno. Ty píčo, hoch tady čekal. Vím, že chudneš, ale dobrý bych to vždy hodně. Ty skurv... Kam jsem to odlítnul, ty vole, ten blasko letěl úplně do prdele. Romec, díky za pědeček, vím, že chudneš, ale dobré pivko bodne. Tak to já chudnu, ale pivečko si dám, že jo, speciálně ty vole. Počkej, já možná mám jeden kousek, já mám ještě jeden kousek, bych měl mít. V lednici. Koukám na tvůj stream, přijel jsem z práce za barem, samozřejmě jsem se tam ožral taky, pak jsem jel domů, tam jsem dostal malého k sobě, tak jsem mu pustil Battlefield 4 a já koukám na stream. Hail to the king. No. Jsem zhruba už 38 hodin, jdu spát, ty jsi ještě nespal, kraj lesy. Dneska nepůjdu Warzone. Dneska nemám v plánu dát Warzone. Boom. Boom. To je ončo, baby. Jsou všichni. Povinné díško. Kurva fix, asi bych měl vypnout tu klimu, jak na to koukám. Ještě abych tady snad neprochladl, že jo, Luky? Ale tak se chytní. No i když ono to bude spíš to. To bude spíš tím, že mám ještě pootevřený okno furt. Klimatizace, když je venku sníh. To je na filtraci vzduchu. Navíc jako to, že je venku sníh, je sice super, ale tohle je kompletně odlučněná místnost, všechny stěny, stropy, podlaha. To je něco trošičku jinačího, než když seš v pokojičku u matky, že jo, to je prostě, rozumíš mi. Není to úplně jakoby ta samá situace, co se týče teplot a dalších věc. 2 ze 7, Trejas. Zaslabí. Kolik to máme tu čtverečních? Jako tady je ta místnost nebo byt celý? Já nevím, kolik má tady ta místnost, já nevím, kolik má jednotlivý. Tu. Můj pokoj u matky je doslova vedle krbu, takže se tu peču. Já mám odlučněnou místnost, aby mě máma neslyšela brečet. Restore power to the tram. Jo, teďko je ta část, kdy pojedeme. Počkej, nejdeš diplomaticky, páč, to jsou náckové ty vole, když na ně naposledy co na ně šli diplomaticky. Hail to the king, baby. Tak dostali Československo more. Nebo minimálně Sudety a to... Pěkný studio. A to jsem já. Odlučňoval tomu profesionál nebo metla? Jo, what the fuck, to není jedno a to samý. Péťo, díky za 69. Mirajzi, díky za 2 měsíce. Dneska vyšlo Definitive Edition, cože? Čeho?
A už opravuje tramku. Počkej, do psí kundy! Tam je ještě jeden, ty vole, nahoře s tou opakovačkou. Mě natrhnu prdel teďko solidně. Teď to bude těžký, ty vole. Počkej, mám to savenutý? Edvard Beneš přijíždí opožděným vlakem do Mnichova. tenhle ten mím, ty vole, vyléčil moji rakovinu. Co? On to přežil? Ne, dobrý. Polez. Do píči, oni mě rašou ještě zezadu. No, já jim s ním rychle salám. A teď je vykempím. To byla trefa, doufám. Nice, ten nahoře je dead. Nope, teď už je. To chce rekuperace, a ne klimatizaci. Rekuperace je další věc, no. Ale... to je dost věcí na rychlý stěhování, ty vole. Hodně úprav. Za krátkou dobu. Pa. Jo, počase tu opět máme šťavnaté náckobraní. Boom, baby! Ty vole, jaký flik jsem mu zajebal. Ano, jistě, vezmu si helmu, děkuju. To jste pojď odpálit. Hail to the king. A neudělá to vůbec nic, kurva, žádná díra ve stěně. To je škoda, jsem myslel, že by tam něco mohlo být. Misky teďko doslova dělá bounty a vrací lidem donaty, že ty prachy nepotřebuje. No, v Česku nejsou bounty, no. Už to nejde. Tady to nejde spustit, kde se kurva spouští? Přivítat ADC týmu Sunning, který byl ve finále. Kurva, dole je páka, já si myslím, že to je dole. Svojí přítelkyní, že během světového šampionátu v LOL rybařil v cizích rybnících. Jo, tady je, už to mám. Dog píše za 69 korun. Chtěl bych do klubu šampionů přivítat ADC týmu Sunning, který byl ve finále těchto Worlds, jakože byl expulznut svojí přítelkyní, že rybařil v cizích rybnících. The name is Duck. Disrespect. Oh, už jedou, kluci. Jeden, druhý.